tohle bude písnička další, protože tady to sami, jsou to samý narozeniny, takže tohle je pro Andreu k jejím 21. Řekl jsem to možná správně? Jo, ano, takže Tomík se teďka pokusí zahrát na saxofon, opět další popěvek. A já si ho nechám dát i do poslechu, protože to je lepší, když on mi tady hraje. Dobrý, stačí, děkuju. A je to nová písnička, která se jmenuje He-e-e-e-e. Thank you.
Moc krát děkujeme.